Ve věku 85 let zemřel bývalý ministr zahraničí a čestný předseda TOP 09 Karel Schwarzenberg. Šlechtic každým coulem, muž, který sám o sobě říkal, že je lesník a hostinský, přitom po řadu desetiletí ovlivňoval českou domácí i zahraniční politiku. Podle mnohých naplňoval tradici šlechtického rodu sahajícího až do středověku, tedy službu vlasti. Karel Schwarzenberg byl opakovaně hospitalizován kvůli zdravotním problémům se srdcem nebo ledvinami. Léčil se v Praze, ale začátkem týdne byl letecky převezen do Vídně, kde strávil velkou část života. Sám říkal, že je tam blíž rodině. Včera navždy opustil tento svět. Bývalý ministr zahraničí, kandidát na prezidenta a klíčová osobnost polistopadových dějin. Za necelý měsíc by oslavil 86. narozeniny. Odešel ve všech ohledech velký muž. Služba naší zemi pro něj byla nejen kontinuitou rodu, ale naprosto přirozeným posláním. Bylo mi velkou ctí znát ho osobně. Jeho noblesu, moudrost, laskavý humor a evropský přesah budu postrádat. Upřímnou soustrast rodině. S hlubokým zármutkem jsem dnes přijal zprávu o smrti Karla Schwarzenberga. Vážil jsem si ho mimo jiné za to, jak v době totality pomáhal českému disentu a že se po roce 1989 rozhodl nezištně sloužit naší zemi v řadě funkcí. Bylo mi ctí s ním zasedat ve vládě. Byl svůj, byl nestandardní, byl netypický v leckém ohledu. Já jsem s ním udržoval vztahy naprosto korektní. Vážil jsem si Karla Schwarzenberga jako svého soupeře v prezidentské volbě a rád jsem s ním diskutoval i poté, co jsme se oba stali důchodci na invalidním vozíku. Naposledy jsme se nedávno setkali na jeho zámku v Dřevíči a bylo to velice příjemné a milé setkání. S Miroslavem Kalouskem zakládal TOP 09, stranu, která měla právě včera volební sněm. Otec zakladatel měl poslat zdravici, ale nemoc mu to už nedovolila. Topku dál vede Markéta Pekarová Adamová, která je i předsedkyní sněmovny a už avizovala, že úterní schůzi zahájí minutou ticha a připraví i kondolenční knihu. Já na něj vzpomínám samozřejmě velmi osobně, protože mnoho let jsme spolupracovali, bylo pro mne jako součást rodiny. Pevně myšlenka je úder. My, co jsme trochu věděli od něco o jeho zdravotním stavu, tak jsme se toho obávali, ale prostě nikdy na to nemůžete být úplně připraven. Někdejší ministr zahraničí se potýkal s mnoha zdravotními problémy. Léčil se se srdcem i ledvinami. Před dvěma týdny si kvůli něm nemohl převzít nejvyšší české státní vyznamenání. Zastoupil ho syn Jan. Mně hlavně bude chybět to, že on byl gentleman. Nás spojovalo to, že nás bavila zahraniční politika. Tady před ministerstvem zahraničních věcí na Loretánském náměstí v Praze se dnes během odpoledne objevilo i několik svíček. Pro mě byl velmi principiální člověk. Já ho znám od roku 89, kdy jsem přijel ještě za komunismu jako člen hasičského výboru. Karel Schwarzenberg prožil neobyčejný život. Narodil se do významné aristokratické rodiny v Praze, která ale už v jeho dětství musela vlast opustit. V emigraci udržovala vztahy s disidenty a hned po návratu se stal jednou z nejvýznamnějších osobností politického a veřejného života. Přesto na něj mnozí vzpomínají jako na lidového člověka, který neměl problém se dát s kýmkoliv do řeči. Karel Jan Nepomuk Josef Norbert Bedřich Antonín Vratislav Menas kníže ze Schwarzenbergu, nebo také Karel VII. Ze Schwarzenbergu. Na svět přišel 10. prosince 1937 jako druhé dítě Antonie Leontine z Fürstenbergu a Karla VI. Z orlické větve Schwarzenbergů. Dětství trávil na rodových sídlech, záleby ale chtěl mít jako běžný kluk. Jednou jsem se houpal v parku na větvi a oni šli kolem s vychovatelkou a ten Karel viděl, že se tam houpu, tak to chtěl taky zkusit. Schwarzenbergové nespolupracovali s nacisty, ale ani to je po válce neochránilo. Doba šlechtě nepřála.
Po únoru 1948 přišla rodina Karla Schwarzenberga v Československu o majetek. Následovala emigrace do Rakouska. Se živobytím jim tam museli pomáhat příbuzní. Mladý Karel ale nestrádal. Naopak, užíval si života. Byl to mladý pohledný muž z dobré rodiny. Byl to takový jako lev salonu. Pak ho ale adoptoval strýc Jindřich. Získal po jeho smrti v roce 1965 rodinný majetek ve výši 400 milionů eur. V roce 1967 se 30-letý Karel oženil s rakouskou hrabenkou Teresou. V roce 1988 se rozvedli, aby se znovu vzali v roce 2008. Mají dvě děti, Anu Karolínu a Jana Nepomuka. Ačkoliv až do revoluce žila rodina v Rakousku, na vlast kníže Karel nezanevřel. Navazoval vztahy s disidenty. Bylo to kouzelné, ta jeho archaická čeština, ale zároveň to mělo obsah. Já vám něco řeknu, kdyby se udělala vláda na bázi z opoziční smlouvy, tak jim budu přát mnoho štěstí, ale zajisté u toho nebudu. Po návratu z Rakouska se zapojil do formování nového státu. Do Prahy přiletěl hned v listopadu 89 a vrhl se do práce. Dělal kancléře prezidentu Havlovi, byl poslancem, dvakrát ministrem zahraničí, založil politickou stranu, sám kandidoval na prezidenta a i po odchodu z vysoké politiky se nestáhl do ústraní. Dokázal velice dobře, ale břitce, glosovat jak to veřejné dění, tak ale i ty diplomatické otázky. Poněvadž ty magory znám trošku, to samozřejmě demonstrace budou ještě nekonečně pokračovat. Každý člověk jednou, i mně se to stává, někdy huba ujede. Zhoršující se zdraví v posledních měsících znamenalo čím dál častější návštěvy nemocnic. To, co přijde, mnozí tušili, přesto je smutná zpráva zdrtila.